Máme tady Gamebook, Rytíř temného slunce, na který se teďka podíváme. Tak, tady je začátek a můžu se do toho hnedka pustit. Arg! Má hlava, tohle světlo. Je to snad smrt? Tvé myšlenky se zmateně zmítají a ty se jen s obtížemi zvedáš na nohy. Spoře osvětlená místnost kolem tebe se rozplývá před očima. Zdá se, že jde o velkoryse vybavenou ložnici slunečního kněze. Tvé zraky všude nachází posvátný symbol Kary, slunce z osmi paprsky. Venku zuří prudká bouře. Těžký déšť bičuje vitrážová okna a na moment se celý pokoj noří do oslepující běloby. Poté vítr okno s prásknutím přirazí a všechny plamínky svícnu na nočním stolku náhle zasnou. Někdo tu je. Jakýsi stín. V bytě se rozhlédneš. Nikdo. Tvé srdce buší o závod. Nečekaně zakopneš o cosi na podlaze. Když se zvedáš z hedvábného běhounu, spatříš tělo starého muže, zahalené do rozložitého zlatého roucha kněze Kary. Jeho pocuchané poplavé vlasy jsou na temeni promáčeny krví. Nehýbe se. Je snad mrtev? Podobné zábleskům bouře za okny tvou myslí projíždí mučivé myšlenky. Nemáš ponětí, kde se nacházíš, kdo před tebou leží, ani, a to je to nejhorší, kdo jsem já. Takže já nevím, kdo jsem. Jen váhavě naplněn tíživou předtuchu putuje tvůj pohled po tmavém úboru, jenž ti rozervan na cáry visí na těle, aby nakonec spočinul na tvých rozeschvělých černých spárech, které jen vzdáleně připomínají lidské ruce. Krev. Mužova krev se leskne u tvých nohou. Co jsem to jen provedl? Nic si nepřeješ více, než co nejrychleji zmizet z tohoto místa. Pryč od tohoto strašného činu. Když ti k uším dolehnou zvuky kroků. Takže já mám černý spáry, které jen vzdáleně připomínají lidské ruce. Tak mám lidské ruce, nějaký zdevastovaný, nebo mám nějaký drápy. Ani nevím, jestli jsem člověk. No dobře. Chceš-li mrtvého otočit, abys mu pohlédl do tváře, pokračuj na 51. Chceš-li se skrýt v tmavém koutě pokoje, pokračuj na 41. Chceš-li hned opustit pokoj, pokračuj na 72. Otáčit ho nemusím, když vím, kdo to je. Skryt se v pokoji. Radši vypadnu. 72. 72. Tady. Spěšně chytneš za těžkou mosaznou kliku. Napoprvé ti ze zakrvácených rukou vyklouzne, ale na druhý pokus se ti již podaří masivní dveře otevřít. Mihotavé světlo ti svítí do tváře. Prudkým pohybem se jako kočka protáhneš úzkou mezerou do dlouhé chodby. Honosná brnění a portréty na jedné a desítky oken. Na jedné a desítky oken. Na druhé straně lemující druhý koridor. Dobrý. Tak pokračuju na 76. Otočíš se a spatříš, která se k tobě blíží matné světlo svícnu. Na poslední chvíli se ukryjí za velkou vázou, když zpoza rohu vyjde mladá služka. Míří přímo k tobě. Nakonec se však zastaví poblíž tvé skrýše a přitiskne ucho na dvě dřevěné dveře. Opatrně zaklepe. Je vše v pořádku, můj hierarcho? Chce ještě jednou zaklepat, když tu se ozve řinčivý zvuk, který vyděsí ji. Jak jí, tak tebe. Můj hierarcho. Služka opatrně otevře dveře. Přes rameno jí nahlížíš do potemnělé místnosti. Stačí jen pár kroků, aby si všimla mrtvoly na zemi. Ozve se pronikavý táhlý výkřik a svícený vyklouzne z ruky. Svíčky se rozletí po místnosti a zapálí jemnou látku na lůžku z nebesy. Chceš-li dál zůstat ve své skrýši? Pokračuj. Chceš-li využít příležitosti a uprchnout chodbou? Uprchnu, takže 55.
Jeden za druhým protínají blesky noční temnotu, zatímco boss spěcháš chodbami paláce okolo četných dveří, arkýřů a průchodů. Rychle se rozhlédneš. Pronikavé záblesky za okny vrhají na stěnu pokroucené stíny stromů. Téměř se zdá, jako by se bouří rozechvělé větve vzpínaly k tobě. Vyhlédneš ven přes matné sklo. Další blesk. Na stromě přímo před sebou zřetelně zahlédneš jakýsi skrčený stín. Stuhneš strachem, avšak vytrváš u okna a pokoušíš se přes vlnité a zkreslující sklo rozeznat, koho nebo co jsi vlastně viděl. Otevřu okno nebo budu utíkat dál. Otevřu okno, on akorát zdrhne a upozorním na sebe, takže já budu zdrhat dál, 92. Jo. 92. Bezcílně se řítíš ochozem kolem palácového nádvoří. Tvé naděje, že se z této ohromné budovy, kdy dostaneš živ, se kvapem tenčí. Něco uvnitř tebe tě však žene dál. Proč se tenčí, když mě nic neohrožuje? 35. Měl jsem odevřít okno. Sotva zahneš za další roh, spatříš kterak. Oknem nahlíží dovnitř jakýsi stín. Vyděšeně klopítneš a s tupým nárazem se udeříš o zeď. Sakra. Bytě se opět pozbíráš, stín se však rozplynul beze stopy. Lehce omráčen utíkáš dál. Za chvíli se za tebou střeskotem rozletí dveře. Stát, kdo je tam? Zahřímá hluboký mužský hlas nesmlouvavě. Současně zaslechneš zvuk, který nevěstí nic dobrého. Kovový popěvek taseného meče. Kovový popěvek. Chceš-li se otočit a pozastavit a postavit se nebezpečí? Nechci, nic nemám, jsem nahatej a nevím, co jsem. Tak to dělat nebudu. Chceš-li raději vzít do zajíčích? Jo, tak já zdrhnu. Pronikavými výkřiky se tě voják. Jo, voják je to, jo. Snaží přimět, abys zastavil. Naštěstí ti tvé hadry umožňují rychlejší pohyb než brnění tvému pronásledovateli. Pádíš chodbou dál a přitom míjíš stále další a další zaskočené obyvatele paláce, zbuzené vším tím rámusem. Nikdo si tě však netroufá zadržet. Konečně se ti do cesty postaví rozespalý voják a kopím zatarasí chodbu. Zatímco se ohlížíš, stojí už za tebou starý strážmistr a odřízne ti unikovou cestu. Jsi v pasti. A to jsem se nepouštěl do žádných věcí, jenom jsem prostě šel pryč. Chceš si se utkat se dvěma vojáky? Jasně, to víš, že jo, já olejma ruka. Ani nevím, jestli mám ruce. Chceš-li využít své poslední možnosti útěku a vyskočit z nejbližšího okna? Vyskočím z okna. 71. Tady. Zoufalstvím téměř připraven o rozum se po hlavě vrháš skrze zavřené okno. Sprška ostrých střepů mozaikové okenní tabule, jež se ti zaryje do masa, tě doprovodí do husté koruny stromu rán. Asi jméno stromu rán, jo. S malým rou. Nevím, no. Bídné hadry, které snad kdysi byly oděvem, tě nemohou uchránit před bezpočtem tržných ran. 91. Tady. Srdna ti jako horská kočka z Vantoru. Moment. Vantor. Je to nějaký Vantor? V. Nic tady zatím nevidím. Vantorovskýho. Varón. Ale Vantor tady nevidím. Hm.
Tak ani nevím, odkaď ta kočka bych byl. Takže jsem to skončil. Tady. Se velkým obloukem vrhneš vpřed. Listí, chřestí, větve se lámou, avšak hluk tvého pádu skrze korunu stromů rán zanikne v nivokém pěsnění bouře. Zoufale se snaží zatnout drápy do drápy, takže nebudu člověk asi, do naříkajícího kmene, ovšem se škrábáváš jen kůru a v zápětí se bezmocně řítíš k zemi. Uplyne několik minut, než konečně přicházíš k sobě. Zmateně hledíš na ruce, jež připomínají spáry dravce. Takže já jsem nějaká potvora. Na hřbetu pravačky rozeznáš jakýsi symbol pomocí tetování, či snad cejchu. Levá ruka je poseta bezpočetem jizev a strašlivě zohavena. Sakra, co já jsem za mrchu. Ten symbol, je to snad měsíc, znamení boha Ugara? Co má tohle všechno jenom znamenat? Znovu si uvědomíš, v jaké situaci se vlastně nacházíš. 65. Ve stínu vzrostlého stromu rán nervózně čekáš pohledem po hierarchově paláci, jež obklopuje nádvoří. Desítky vojáků a služebníků se mezi tím za oknem míhají sem a tam, nebo zírají ven. Zpráva o smrti císaře kněží se očividně šíří jako požár. Dopadnou-li mne, jsem mrtev. V zoufalé snaze najít nějakou unikovou cestu spatříš na druhé straně monumentální budovy impozantní bránu a za ní strmou rampu, jež zjevně spojuje první a druhý stupeň gigantické pyramidy. Gigantické pyramidy. Tady jsem viděl nějaký pyramidy. To asi nebude ono. Samotné nádvoří paláce tvoří nepřehledný park, labyrint úzkých štěrkových cestiček, exotických stromů a umělecky sestříhaných keřů a květin. V jeho centru stojí nádherný chrám bohyně Kary. Chceš-li se nejdříve schovat pod velkým stromem, pokračuj, chceš-li vyrazit vpřed. Tak já jsem furt běhal vpřed a moc mi to nepomohlo, takže já se nejdřív schovám, takže tam jdu na pade. 50, kde to jsem teďka, aha. 50, tak. Nejprve se zády opřeš o široký kmen. Svaly vší se ti uvolní, když hlavou spočíneš na tvrdé kůře. Na kratičký moment zapomeneš na okolí a svou prekérní situaci, avšak náhle skrze stromoví zahlédneš na střeše chrámu pohybující se stín. Je příliš daleko, než aby ho mohl rozeznat. Jeho mršné a jisté pohyby po šikmé kluzké střeše nepřipomínají pohyby člověka. Přemítáš, koho nebo co jsi vlastně viděl, když se k tobě z otevřeného okna donese klapání navijáku kuše. Sakra, někdo mě chce odprásknout. Vojáci se připravují k lovu na atentátníka. Pokud máš u sebe petrolejku, nemám. Nemám u sebe nic. Pokud ji nemáš, pokračuj na 83. 83. To je tady. Pod rouškou tmy proběhneš kolem několika dalších stromů. Spletité štěrkové cestičky a husté keře by ti mohly poskytnout dostatečné krytí. První šípy protínají noc. Sprintuješ dál. No je to na mě psaný nějak tak jako moc básnicky. I když málo, tak na mě moc. Nech měsíc rozhodnout o tvém osudu. Aha, takže já musím nalistovat náhodnou stránku, třeba tuhle. A měsíc, co je tohle? To musím zjistit, co to je, to bude nějaký, nevím. Počkat, prázdnej a jenom srpek. Tak to bude dál. Čtvrť. Při novu či čtvrti. Pokračuj na tři. Na tři, tak to bude něco speciálního. K chrámu zbývá již jen několik kroků. Krátký, spěšný pohled vzad. Nikdo. Přesto cítíš, jak se k tobě po spletitých, štěrkových cestičkách blíží několik vojáků. Síť pro následovatelů se stahuje. Právě když se chceš skrýt ve stínu chrámu,
Ochromí tvé levé stehno budavá bolest. Sakra. Vykřikneš a zhroutíš se na zem. Dostal jsem ho, hlaholí triumfálně mužský hlas. Instinktivně si ohmatáváš ránu. Krev ti crčí po pařátech, zjišťuješ, že ti hluboko v mase vězí šíp, který na místě nedokážeš vytáhnout. Sakra, tví pronásledovatelé se blíží. Ne, to ne. Mě zabijou. Sešli se rychle odvalit do křoví, u chrámu. Sešli se zvednout a utíkat. Tak utíkat asi už moc nemůžu, když mám prostřelenou nohu. Já se odvalím. To je patnáctka. Tady. Na poslední chvíli se stíneš svalit do hustého houští růží. Máš štěstí, že jde o odrůdu prostou trnu. Vyděšeně zadržuješ dech, jen o pár metrů dál vidíš pod nejnižšími šlahouny těžké boty dvojice strážců kněží. Zatraceně ten neřád tady někde přece musí být, zavrčí jeden z nich. Bez varování začnou oba nazdař bůh bodat do hustého křoví. Jeden z výpadů jen o vlásek mine tvou hruď, když se náhle ozve vzdálený skřípot. Co to bylo, zasyčí jeden z vojáků. Následuje krátký rachot a na cestu se snese několik střešních tašek. Střecha, rychle, dostaneme ho. Jako skamenělý čekáš, než oba strážci opět odběhnou. Nebezpečí přesto ještě není zažehnáno. Po parku se prohání čím dál více obyvatel paláce. Zoufale hledáš nějakou cestu z této situace, když v tom tvůj pohled spočine na kamenných základech chrámu. Přímo u tvých nohou ústí zarostlá šachta. Pln naděje zjišťuješ, že vede do sklepení vysvěcené kařiny kaple. Pokračuj na 10. Proškrtni krouček vedle čísla 15, abys viděl, že tuto část jsi přečetl. A na to potřebuji nějakou tušku, kterou tady nemám. Takže moment, musím si ji donést. Tak, jsem tady. Nevím, jestli se tomu dá říkat úplně tuška, ale píše to. Tak. Pokračuji na 10. Moment, ještě takhle. 10 je tady někde. 10. Bez potíží vyčistíš úzký otvor od roští a plevele. Teprve nyní si všimneš, že šachtu uzavírá železná mřížka. Došel si však již příliš daleko, než abys to nyní vzdal. Z posledních sil vyrveš zrezavělou mříž ze zdi a znaveně zíráš do temnoty. Kromě zatuchlého, zemitého zápachu nevnímáš vůbec nic. Přesto se rozhodneš pokračovat. Bytě jako vintaková zmije se plazíš vpřed. Několikrát se odstrčíš rukama, když konečně nahmatáš okraj zdi. Pozvolna se sesuneš dolů a opět se postavíš na nohy. V absolutní tmě nevidíš vůbec nic. Já nevím, co jsem, nevím, kde jsem, nevím, co jsem udělal, nevidím vůbec nic. To je super. 46. Opatrně postupuješ vpřed. Pod bosýma nohama cítíš vlhkou, hrubou podlahu sklepení. Z chladu tohoto místa se ti po celém těle dělá husí kůže. Dobře však víš, že jsi zde v bezpečí před pronásledovateli, kteří nadále pročesávají park. Postupně omotáváš okolí a dochází ti, že jsi ocitl v kryptě s větším množstvím rakví. Navzdory obavám, že rozlítíš duchy mrtvých, pátráš dál. V zapadlém koutě klopneš o těžkou dřevěnou truhlu uzavřenou pokovovaným víkem. Zámek na ní chybí. Otevřít truhlu, ignorovat jí. Samozřejmě, že ji otevřu, ne. Tam něco najdu dobrýho. 14. S krátkým zaskřípáním se těžké víko odklopí a ty sáhneš do neznáma. V truhle nahmatáš několik pečlivě poskládaných plátěných svršků s jemným vyšíváním. No, prosím. Pokud si plátěnou košili, oděv, plášť, oblečeš, zapiš si to do svého deníku. Takže si to oblíknu. Takže plátěnou košili. To znamená... Ne, ne, nekutálí se pryč. Oděv, plášť, jo, to bylo, jo. Takže to je
plášť. Oděv, plášť, to je tady. Tak se to jmenuje. Plátěná košile. Plátěná košile. Tak. Trošku si to posunu takhle dolů. Takhle ne. Ještě mín. Aby to bylo hezký. Tak. Dobrý. Takže mám plátěnou košili, která mi nic sice nepřidává, ale aspoň už aspoň něco. 88. 88 tady. Po necelé hodině si s prohledáváním katakomb hotov. Znaven a roztřesen chladem se schoulíš v jednom výklenku krypty. Okolní ticho postupně pronikne i tebou a tvůj dech se zpomalí. S pocitem bezpečí se pokoušíš usnout. Pokud se do tebe při skoku skrze okno zabodaly skleněné střepy, pokračuj na 24. Jo, ty se do mě zabodaly. Pokud si dobře pamatuju. Pokračuj na 24. Pokud tě trefil šíp z kuše, to mě taky trefil. Do nohy. Jestliže tě poranili střepy i šíp, aha, pokračuj na 67. No, tak to jsem pěkně zmrzákovaný teda. Nezraně nejsem a mám to proškrtnout. Proškrtní kroužek. 88. Takže poranilo mě oboje 67. 67. Během útěku tě tržné rány a zásah šípem stály mnoho krve. Samým vzrušením si z toho ovšem sotva všiml. Nech měsíc rozhodnout. Srpek nalevo je co? Srpek nalevo je... No to je nalevo i napravo, je to stejný. Jo. To je prostě čtvrť. Takže je to čtvrť. Při čtvrti 39. Takže na 39 kudu. To je někdy zhebnu v kryptě, ne? Na vykrvácení. No neříkal jsem to. V rukou a nohou si ztratil všechen cit a víš, že usínáš. Tvá zranění tě stála mnoho krve. Příliš mnoho. Z tohoto spánku se už více neprobudíš. Tvůj život zde končí. A je po mně. Jsem se nedostal ani z prologu. No takže příště to musím zkusit líp teda.